O zlaté rybce. Na opuštěném ostrově žil jeden rybář. Byl chudý. Žil zde se svou ženou v malé chaloupce. Den co den vyplouval rybář na moře a snažil se chytat ryby. Moc se mu to ale nedařilo. Jednoho dne došla trpělivost jeho ženě. Když nic nechytíš, domů se nevracej. Ajeje, svatý Petře, patrone všech rybářů, stůj při mě, říkal se rybář. Zbalil sítě, nasedl do loďky a vyplul na širé moře. Slunce svítilo, nebe bylo jako malované. A tak rybář hodil sítě do moře a čekal. Čekal a čekal. Čekal dlouho, když tu náhle v síti se zatřpitila malá zlatá rybka. Rybář síť vytáhl. Dobrý den, rybáři. Co to? Řekl si rybář. Rybáři. To ty. No to snad. Zdravím tě, rybáři, povídá rybka. No ne, taková krásná zlatá rybka a mluví. Pust mě zpátky do moře. Ale když já musím domů přinést aspoň jednu malou rybku. Pust mě, rybáři, pust. No, na talíři by takové krásné zlaté rybky bylo stejně škoda. Pustím tě a snad ještě ulovím nějakou jinou. A jak rybář řekl, tak učinil. Děkuji ti, rybáři. Za to, že jsi mě pustil zpátky, splním ti 3 přání. Kdykoliv se vrať k moři, zavolej mě a já ti daruji, co jen si budeš přát. Žbluník. No tohle až povím své ženě. Rychle zpátky do chaloupky. Ženo má, ženo drahá, neuvěříš, co se mi stalo. Představ si, krásnou zlatou rybku jsem ulovil. A kde ji máš? No, pustil jsem ji. Ty hlupáku! Drahá ženo, ona nám prý splní 3 přání. 3 přání? Proč jsi rovnou něco nepřál? Jsi hlupák a hlupákem zůstaneš. Běž zpátky k moři, zavolej tu rybu a řekni, co chceš, řekla žena. Drahá ženo, však já nechci nic. Mám tebe, zdraví jsme oba, no víc nepotřebujeme. Ty možná nic nepotřebuješ, ale já chci nové necky na praní. Běž za rybou a nové necky požaduj. Inu dobrá. A jak rybář dostal nařízeno od své ženy, tak taky učinil. Šel k moři a volal zlatou rybku. Zlatá rybko! Kde jsi? Zlatá rybko! Haló! A rybka se objevila. Volal jsi mě? Co si přeješ, drahý rybáři? Rybko, moje žena chce nové necky. Prosím, splníš mi toto přání? Zlatá rybka drží slovo. Cink. Běž teď domů, rybáři. Najdeš tam ty nové necky, o které tvá žena tolik stála. Děkuji ti mnohokrát, zlatá rybko. Rádo se stalo, rybáři. A tak rybář spěchá domů za svou ženou. Ha, jsou tu nové necky, velké a krásné. No, co jim říkáš, drahá ženo, nejsou nádherné? Necky krásné jsou, ale já chci ještě nový dům. Vrať se k moři a přej si krásný velký dům. No marš! Inu dobrá. A jak rybářova žena chtěla, tak rybář učinil. Přišel k moři a volal na zlatou rybku. Rybko, zlatá rybičko, kde pak jsi? A rybička se zjevila. Poslouchám, rybáři, co si přeješ tentokrát? Má drahá žena si přeje. Víš, přeje si velký nový dům. Budiš. Cink. Vrať se domů do svého nového velkého domu, rybáři. Děkuji ti, zlatá rybko. A když se rybář vracel domů, už viděl novou střechu. A za chvíli viděl i celý dům.
Před domem stála jeho žena a mračila se. Dům je krásný, rybáři, ale já teď chci palác. A krásné šaty. A zlato a drahokamy a všechno. Však já už jdu. A tak se rybář vrátil zpátky k moři. Nezlob se, zlatá rybko, ale moje žena si teď přeje palác plný drahokamů. Je to tvé poslední přání, rybáři? Ale budiš. Cink. A rybka zmizela. Děkuji ti, rybko, zavolal za ní rybář. A tak se rybář vrací zpět domů. Již z dály vidí překrásný palác a na samotném vrcholu paláce čekala rybářova žena. Oslňovala ho zlatými naušnicemi, prsteny, náhrdelníky, zkrátka vším, co si přála. Už jsi spokojená, ženo? Volal rybář na svou ženu. Ne, vrať se k moři a řekni rybě, že chci být královna. Ale, ženo, já měl jen 3 přání a ty mi už rybka splnila, řekl rybář. Marš k moři! No dobrá, zkusím rybku poprosit ještě o jedno přání. O jedno přání navíc. Nepros, já to rybě nařizuju. Ale marš! Řekla rybářova žena. A tak se rybář vrátil zpátky k moři. Zlatá rybko, kde jsi? Rybičko, má žena ti nařizuje, aby si udělala královnou. Ach, rybáři, kdo chce stále víc a víc, nemývá nic. Cink. Když se rybář vrátil domů, krásný palác byl pryč. Stála tu zase jen ta malá chaloupka. Před chaloupkou stála rybářova žena a plakala. Rybář k ní přišel, objal ji a řekl. Neplač, ženo, máme sami sebe a to je víc než všechny paláce a poklady na světě. Pro dnešní kreativní výzvu budete potřebovat bílý papír. Pokud už ho máte připravený, tak ho přehněte na půl, tak aby vám po otevření vznikly 2 stránky jako knížka a na tu levou část papíru nakreslete malou chaloupku, ve které žil rybář a jeho žena. Až tohle budete mít hotové, tak na tu pravou část papíru, v tu chvíli prázdnou, nakreslete palác plný drahokamů, který si rybářova žena v této pohádce přála.